Zdareček, dámy a pánové, vítáme vás u dnešního pokračování. Všechno je to v zápěstí. Jo? Jdem na to a už ani nevím, kde jsme skončili. Nejde mi to. Nazdar. Ty vole, Matix, já jsem si tam přidala i čas, kámo, abych přesně věděl, kdy jsi mi psal. Ty vole, úplně pohodička, kámo, úplně pohodička. A co ty? Povídej. Vůbec žádný info nemám od nikoho. To vám vede. Jen to na mě. Všechno. Ty už končilo prásky, že? Pomalu. Jo, teď už z toho musíte vycucat úplně všechno na doraz. U nás taky cajk. Ti budu povídat. Hele, nic novýho zase na jednu stranu taky dobře. Pokud je to totiž v cajku a to, tak... Chtěl ses jako mrknout, jak se Míša bude snažit, jo? A uvidíme. Tam je. Incendio. Tady incendio a tady aktiv. Tady ty dvě. Tyhle jsou tady dobře. Tak well, v tom nastavení je to dobře. Tak to nemůžu, že to je před to nemám jak spravit prostě. Já neříkám, že to máš spravit. Divnej ovladač, no. Novej Naruto ovladač, vole, místo toho, aby to tam narutoval, vole, tak je to ještě na hovno. To nemusíš mít ani golf, to budeš poslouchat i tady. Že buď úplně klidnej, jako. Neboj, tady zase vůbec nejde, víš co, ona má stát, jo, stát, blokovat, vole, zvedat, flákat a ona tam běhá, vole, dokola té protože areny, na mě útočí 4, vole, na jeden. Tak máš roll, ne? Roll, vole. Uskočíš nebo dáš a hlavně, štít, ne? Jo, já si tam hejbu, uskaku a ty máš mít štít, ne? Říkám, takže si ho mlátím, tak to asi nejde, ne? Ne, chápeš, vole, jo, jsi kouzelník, vole, master kouzelník. Vidíš to, vole, vidíš to, jo? Master kouzelník a prostě tam běháš, vole, a dokola arény, vole, a... No, já nemůžu se trefit do nich, vole. Netrefit, vole, ty jsi zas chytrý už teď jak rádio, viď? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? Vidíš to, vole, to se prostě nedá, to se nedá, vole. Fig. Ty můžeš snažit, ale... Já machry a sám by to neudělal jinak. Bych to dal na klávesnici. No, tak kdybych, vole, ti tam jelo to, co má, tak to dám taky. To bys viděla. Protože Matix určitě už viděl kousek aspoň z Remnanta, takže ví, že, vole, úskoky, vole, a takové věci, to je moje, takže jako... Pršet by mohlo, ale teď pršelo docela dlouho, no, tak to je pak těžký, no. Když chci, chcem teplo, když je vedro, chcem déšť. Wait, you accessed the restricted tenhle section, týden, but how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Ukáž. Co tam máme? Ty týdny, na kterých chtělo docela vydatně, ale tady jako, pršelo dobře. Tady bylo tak 14 dní, fakt v podstatě každý jeden skoro pršelo, dá se říct. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book. Někdo nám rozbil knížku. Ticho, někdo nám může našel. Když někde najdeš venku zaparkovaný kolo, vemeš si ho, tak už je tvoje. Takže, na cejlu. Tak to funguje normálně. Přijď si tam kolo,
Jde někdo I okolo, saw je, two hele, more kolo, je, memories už je where I moje. found the book. Another pensive. Pak vidíš na planírce tam sprej v ruce a přestříkávání na černo. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will Na you čem tell trvá? them Já about jsem to Mr. nestihl. Osrick's death? I don't know how much I dare say. Musí říct minister, George co se tried to stalo s convince the Georgem. ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. Ačkej, jo. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. To uvidíš, to And uvidíš don't takový neglect your čarování, friends. že se z toho You may be pokrcneš. surprised by how much you can learn from them as well. Co taky? Ještě Víš. nemáš. Nena? No, ne? Kulete jak Harry. Ty vole, ty jsou krutý. Jaký nové klobák? A teď bychom měli mít nový vzhled. No, klid. Nějaký víc bude, ale který. No, chlap? No to z nás uděláš úplnýho chlapa už, no. Že jo, to je... Víš co? Jak mohl tohle skat? Jo, tohle jsme dostali, aha. Odvážný plášť. Školní hábit. Legenda. No. A zvat? Můžeme. Jako temný, že bychom museli změnit klobálka. To. Tady u toho musí. No tak to jo, jakože vlastně. Po zelenku. Zelenka. Když uděláme ze sebe takový jako prdiště. Ježišmarja, já dnes nakupuju vstěkáčů. Já jsem nedal ten zelený. Chci zelený? No. Tenhle? Okolí. Žij jako student. No. Žij jako student. Jo, dobrý, jo.
Jo, máme novou šálu. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Mohrad. Kde v louce? Přečíst poštu. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Další Please obrany complete kouzlo. the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Jo. Aha, aha. Že? Dolním ho. Ve předně. Nemůžu. Truhly s pokladem 3 a sešky polovina 1. Je. Protokol úkolu. To je ta. Periarmus. Jsem za to prděžku asi ne. Až jsem Experiarmus píška. Takovou jako. Pogadu. Daňovou jako si. Ona chtěla se sejít tam to, ne? To je požadovaná úroveň 4, to bude jako nejtěžší. Jakoby. Tak tady je 3, že jo? A tady u těch nejsou nic, to jsou jakoby... Tak běž za profesorkou. Katová. Musím tady přesídlit trochu. Nebo mě umřou nohy za chvíli. Pardon. Bude milion skrytých věcí po cestě ještě. Pero. Revelio. Nemáš, Nemám. tak nasadíme, ne? Zmizlo ty. Tady na hradě se to bude hodit. Já se schválně pak podívám. Teda ani to píšeš ty, ale to je jak... Ta kniha. Ale já... Accio. Jo. Pěkně. Splněn. Vítězství. Jo, vole, dej tomu. Jo. Aha. Ten analog tě furt jako neposlouchá úplně jak bys Ale chtěla, jako ne? jo, ona když valí, že jo, tak Ne, já to jako... Furt nemáš víš co? takový jako ty pohyby, jako co by měly být. No tak ale to ne, jak na místě to uděláš, že plynulejš, tady to je jako křičovitý. 500 metrů, ty.
tu běžíš kam a no, ty jsi No tam jo, no. mohla přejít. No. Ale už mi ne. Tak já nevím, proč vyjížděla z té mapy. Ale... Kol. Nevím. Krása. Měsíční šutr. Jo. Tak se posunu. Tak provizorně. To nešlo přišet, víš to? Že nejdeš jako z většiny, jako No, části, tak jako teď jsem nic slyšen. v podstatě neříkala. Až spadnu dolů. No. To je záměr. Ty vole, ty máš vlastně modrý triko, že? Oh shit. Modrá je blbá. Prášit, no. Zelená je shit, ne? No. Tak zelený mám plátno za sebou, No, tak právě. zelená je shit, asi ne. Ale zelená má hodně společný. To Mám modrou. jako nějak převlít. No, by to jedno. Revelio. Valím. Tvé cvakání šlo slyšet víc jak ty. Jsi hrozná, vole, nebo něco to. Oni už si zvykl, tohle nemusím napomínat aspoň. Tomu stačí říct, on ti zbav publikum a už to jede. Víš co? A já si jdu v klidu na hajzlo. Revelio. It is good to see you, my friend. Je pokoj teď, já pro Off on peníze. another adventure, are we? 40. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my Momentan. asking, why were they looking for you? To vím. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. No, But podezřelý. whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Prostě rádi slyším. To je jasný zmiozel. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know Jako more. jenom aby. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg Revelio. how dare you threaten me? What's going on here?
Jestli se trefím do... Já už vidím ty souboje, ale... Ten štit děláš automaticky, když střílíš, ne? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Jo, přišla to chvíle. Pefi. You will not. Aha. Pojď, ten už je tvůj, už teď. Nemůžu. Fikce sbírky při ruce čara kouzel byly aktualizováno o nový typ nepřítele. Můžete se dozvědět cenné poznatky o nepřátelích, například o jejich slabosti a určitá kouzla. Prostě je spráskat. Dobře. Tell Rookwood to find me himself. Ty špíno. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Jak zajímavé. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor, hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Na Merlinka. Nebo ne? Myslím, že... I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Ooh. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Oh? I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols? Precisely.
Would you care to do the honors? We can see what No comes of our jasný, little hypothesis. papriko. I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Hodně pět. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. A vír. Na vír, to je vír, tady je vír, jako? Já sloupy, vole, Jasný, ty to čteš, ne? My word, did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Pálí. Incendio. Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Ty vole, čo na to? Merlin's beard, how beautiful! What a day, I can hardly believe it. Revelio. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Teď se doleva, doprava, lep. Je, a do dálky se. Máš nějaký, když se jdeš. Přesně to je. Revelio. Jak daleko to je? Jo, vím. Můžeš vodou? Nevím. Ale, huby. Jo, vícová. Žába. Ty vole, ti můžeš jít plavat? Kleštěr. Jo, ty jsi... Tam nepřítel. No, si budeš bojovat i s bokama a takhle. Aha. No, to ti úplně vyšlo, že jo? Jsi nechtěla asi. Zvedni do vzduchu zlatoplaze za jazyk. OK. Tady vždycky, když ho má vole venku, ne? Asi. Ty vole, tam jdeš. A protože až ho zabiješ, ne? To to pover. Kam lezeš? Pane bože, kam chodíš? Teď. Nemůžu, nemám to nabitý. No a teď ty to vždycky použiješ, když před tebou stojí se zavřenou hubou. No.
Incendio. Accio. Dejte žábě. Accio. Incendio. Už daleko, ne? Jo, já jsem to něco jiného. Aha. Ne, tam máš 4, ne? To už musíš úplně vědět, co kde máš naspamnit, jako. Ty bláto plaza. Víte? Revelio. No, dívej. Balónky. Jsi tady po cestě, no. Že tam dojdeš. No, však to půjde dole. Jdu Já nevidím totiž, ty furt čumíš jako do země, Doprava, vole, vole. víš co? Kolevím, jak jsme byli tam jenom na druhé straně. Mám, no, vpravo, na druhé straně jsme byli, Od tam jsme teď přišli. Od tam jsme přišli, Ano, jo, od tam. Od tam jsme přišli, jo. Jo, teď jsme byla úplně na druhé straně. Odsaď jsem teď přišla. No však na druhé straně, Odsaď. a jdeš na druhou stranu. Ne, ty jsi chtěli tam, ale potřebujeme mít tam byly ty balónky, když jsem stála tam, No tak byly vlevo. tam. No, ale furt jsme jdeš doprava. Vůbec nemáš orientační smysl, ale víš, před zas. Jdeš. No však vidím. No, chtěl jsem šla doprava, ale... Víš, jak chtěla doprava, vole. Žubu. Do prdele. Levioso. Incendio. Daleko. Ale pokus dobrý, jakože když... To jsem nemusel. Či zbytečně zase celý vyplýtvala na žabu. Jdem nový. Tady jsi to uložil. Revelio. A očci. Aha. Potato. Aha. To můžeš fajrovat. Ty vole, tak člověk to zdefinuje. Potato. No, ale to mačkáš vždycky brzo, musíš až úplně jako bude dělat ten útok. Vole, a ty to nedáš vůbec, to mě poser. To ti jako vůbec nejde. Tam jsi měla klec vlevo, víš to? Tam Jo, jako já se dělám utíkáš. tady ještě. Revelio. Jeden pavoučí testák vole ze 4. Ty tam byli. Zámek první úrovně nemáš. Neumíme odevírat. Pavouč. A máš plný život zázračně. Tady bude asi. Potato. Stupid. Oh. Incendio.
Ollivander, jo. Incendio. Protego. Vůbec si to nejde. Já z toho úplně nervím, bo. Pane bože, bo. Incendio. Accio. Revelio. Levioso. Incendio. Levioso. Protego. Levioso. Protego. Levioso. Třeba. Ne. Řekla jsem pořád. Já se soustředím teď. Takže bez slova. To je hejzlo. Protego. Revelio. Palčičku. Co tam bylo? Dejte to. No. Jo, aha. Další ty. Erlinovi. Další šťuďánka. Musíš zaměřit a střelit asi do toho, bych řekl. Oh, here's a pleasant surprise. Huh? Revelio. Něco z toho studánko. No může co? Ale pohodlné. Ne?
muset. Že na mapě vidíš taky ty nepřátelé. No vidím. Tak je to tam rudý, tak. Come, I'll check your pockets after you're dead. Levioso. Incendio. Ty jsi mohla dát plamen. Plamen musíš dávat, když se ho přitáhneš. Tak. Ještě. To je bedna nebo něco? Revelio. Karmínový cestovatelský ukáž, ten vypadá docela. A dokonce i obrana ještě. Ten pláž je takové, vole. Ten si necháme, ale chce to jinou tu. No. Teď to. To je v pohodě. Tady to. Tohle je lepší. Hej, Majko. Chceš ještě tam? Ty vole, jsi hrozně rychlá, já ani nestihnu vždycky nic říct, to. Jsem chtěl říct, že jsme to mohli mrknout na ten klobouk. Aha. Lepší tady byli vonka. A šála, no vidíš, počkej. Tady jsme zelenýho zmiozala. Ale i když jako to, tady ta teď není jako úplně špatná, a tady ta jako taky ne, že jo? To jde jako k tomu, že jo? Ale tady ta červená je dobrá. Nic nám to nedává, takže je to úplně... Pohoda. Revelio. To pálit. Accio. Incendio. Tak chtěla dostat. Jo. To tudy má bude reálný, ale... Ježíš, si zláme nohy. Revelio. No, znovu. Houby. Kakavky. Ale? Holo. Nevím, to což je tak jako... To šla plac ve Bearku. Dávno. Revelio.
Revelio. Tak jdi do prdele. Kasu. Takže úplně zbytečně jsem šla. To mohl čekat. Jo, budou ze zlofasy určitě. Pytláci, voj. No jde za pytlá. Jo. Černovřesová šťávička. Revelio. Nevím, na to zakozlit. Accio. Incendio. Levioso. A to zpátky tam bylo něco, ne? Tam je na zemi, tam ještě ta oba nebo co? Ne, tohle. Padal. Dál tady. Je to konec hry, vypni to. Dál nejde už. Ale tady, že nic dál není, ne. A kudy má? Ty vole, dolů a dál? Já nahoru, ne dolů. Otázka. Já už úplně vidím, jak se tady někde šprajcneš, vole, bugneš úplně, vole, ve stromu nebo. A tohle asi patří tam? Levioso. Jo, super. Tedy bys na to tam, od tam dala Leviosa a přitáhnutí. A dostala to nějak až tam nahoru. Accio. A neodevřelo si ti tam to nahoru. Dám se. Nečekaně. Majstrštych. Revelio. Jakože, vestre. No. Tady venku stalo jinýho. Ani ne? Jak jako na druhé straně? Tak my jsme projeli jaksi zdí, ne? Nebo něco. Doleva dál. Revelio. Tak to tě zase hodí zpátky, nemůžeš jak tam vleze žít jako? Jít? Jo?
Zelené pruhované rukavice. Revelio. Pěkný. Jsem šel pro zelené pruhované Asi rukavice. jo. To tak vypadá. Jdem pojď dál, no. Vidím houbu skákavku tam. Revelio. To jsi nevzala, ty. Pak vystrčí jazyk, zvednu, přitáhnou za plameni. Přitáhnout to právě nejde. Jako velký těžký. Až ty hajzle, až budu způsobovat. Byla mrtvola. Vy si pozbírat to, ať dojde blíž, to tam si to polezeš až kilometr. Ty pičo, nemáš život. Dobře. Lónek. Máme nevybrané odměny. Oj. Rana před oboživání. Zpět? Ne, úplně. Tam zpět, prostě zpět. A co tady ještě? A jo? Brnění pavoučího zabijáka, ještě 2 pavouky. Bože, 3 hodiny, vole. 2 mrdlinové zkoušky. To mi neříkej, že nejde jenom zpět. To by mělo být vše. Ale možná... na ty rukavky. Ale... já my jsme dostali tady, ty jsou lepší, divy. Patna. No. A... měníme barvič. OK. Teďka si dáme ještě tohle. Ne, pryč. A jak to tam mám dát? Počkej. Je používaná.
jak to tam mám jako dát? Já chci dát tu vlastnou. My máme proti těm obojživelníkům. I úroveň slotu atributu 1. Ale tohle je teda... Ale to nevadí. Tady. Úroveň atributu 3, že jo? To nemáš. 1. Plus F-ko. Nevím, jak to tam dát, no. To budeš sbírat, ale nevím, jak to nasadit, no. To nevím. Revelio. Oni jdou do prdele. Na tebe prdijou. Jo. Revelio. No je tady hovno, šprajcuješ se, vole, u stromu ve vodě. Tady, vole, stopa nějaká. Co, kde na jako? Mapě, vole, ne, tak to jako označení. No jakože žaby asi jsou tady, no. Otázka teda kam jít. Nevím, stačilo, dej mapu. Nahoru asi ne. Tak se neptej. Je přenesl prostě. Ale dveře. To ale víš co. Kde my jsme tady? Zkouška. Merlinová zkouška. Merlinový zkoušky. No. Prasínky, vole. Pravické pořadí. Nevím, nastavit byl. To doští. Celou do prdele. To nemusíš, ne, přijdeš prostě, ne, tam snad dojdeš, ne. Úkoly a kam, ale? Ty vole, máš žlutej caban, jak... Není ta. Tam je. Nový školní šampion. Okay. Tak to řekneš později, vole, tak. Ty jsi přečetla tady dopis, ne? Mě koslate, vole, snad. No, ale tak to. Jím jak prdel. Co ty potřebuješ? Nácvik s hůlkou, vole. Všechno je to v zápěstí. Všechno je to v zápěstí. Jednoznačně. Co jako děláš? To se tam teleportovat někam blíž. Počkej. Vím.
To nemusím obcházet. Nemůžeš ani 2 minuty běžet po hradě, abys tam doběhla. To už si jako hodně ulehčuješ. Ale no neřeknu tam od jezera štěstí, ale... Budoucí šampion přichází. No. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. Ooh. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Incendio. Levioso. That's it. Ty jsi procvičila kombinace? No to jo, akorát tady to je dobrý, já musím... Mám obrácený. Accio. Incendio. Excellent form. Když na někoho uděláš, tak mu tak zamdáš, vole. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Když se ani nedostane dolů a zabiješ ho, když on pojedeš. Já si hodně přemýšlím, že tady mám otočený ty čudíky. Ty vole, ty se fakt díváš jako natajit na to, když bojuješ, jako kde co máš, jo? Ty už musíš jít úplně automaticky čumět akorát na toho protihráče a jenom vole jedeš. Oh stop. Don't make me blush. Pak se ty klazla bylo, že ho tam měníme a to, tak Trained dummies will think twice before challenging you again. No jasný. Vole, místo plamene, vole, ti dáme elektřinu, no. Třeba, Other jewelers to je had hrozný better rozdíl. beware. Třeba. Pěkně. A už můžeš jít na ten fire další. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Ty vole, jednoznačně. Are you dealing with a partner? Dej sama, jo? Můžeš, no. Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Mistrovské kolo, pojď. No, červený štít prorazíš, vole. Incendio. Accio. Vždycky to pěkně to vyčekováváš, víš co? Škoda. Moc dlouho jsem... Škoda, chvíli ti to šlo pěkně. A teď už začínáš zase bláznit. Ne, protože... Tam klázli, že oni do tebe šijou ostatní, no tak... They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. No. Ty vole, ten dým furt ti to zamření, on to nekoupe, jo? To je... To by plamen jak hovado, jsem měla spálit jak... Oho.
Expelliarmus. Incendio. Accio. Ten plamen nedáš, prostě tu přitáhneš. Nevím proč. Napřičovala úplně. Accio. Incendio. Care to try again? To jim bere jako fakt dobře. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. There goes my way. Accio. Incendio. Expelliarmus. Accio. You're better than that. Accio. Incendio. Jo, dobře tě spálil. Ale tak, protože vole... Protego. Incendio. Care to try again? To jít přímo u ní, furt na těm Ale dál hovno u plamen. ní přímo, vole, ještě ke koncu, vole. A to protože se si tam toho přitáhla, vole, a řešila jsem jeho a mezi tím šli do mě další dva, vole. Accio. Incendio. Come on. Tebe tak... Protego. Expelliarmus. No, jak budeš pak 8,55 pivo z rumu. Tady zpět, jo. Incendio. Accio. Incendio. Incendio. Jak Míša teď umře. Accio. Incendio. Descendo. Incendio. Tak jdi do prdele. Oni jsou vyčuraní totiž, víte jak ty? Care to try again? Jakmile seš na dostřel, tak už to žhaví o plamen. Very well. Good luck out there. Takže taky podpaloval. Ale teď já je pálím furt a zrovna když s nima bojuju, vole, tak do mě pálí zase někdo jiný, kurva, tak co mám dělat? Už hoříš, odkouka životu. Vole, ty to mačkám, no sláva, vole. No, se na něj. Jdeš tam. Kde? Čo? Jo, v Hlahovicích je líp, Peťo, nebo co? Je to tam nice? Není tam takový teplo? Ale že jsi to půjde. My tady máme taky teplo jako prase, Peťo. Jak, vole, poražený, já si musím jít vyčurat, jdu si pro pivo, vole, to chce další pivo tady na to, vole. To zkus. No, to já nevím sice vůbec, co se čím jako ovládá, ale klidně to zkusím. Káž, vole, vůbec nevím. Aha. Pičo. Já bych je zbil, já chci meč. Já naučím aspoň tohle. Ještě všichni do něj. Nemám nad sebou nic, vole, nikdo do mě nestřelí. Nechci hrát, to je nespravedlivý, vole, piče. Tady si to zahraju, ukážu. Care to try again?
Ty vole, hned u pozemku tyče říkat, ty vole, bych tam zachytal líbí jsem chtěl říct, ale myslel jsem jako rýbí, chápem se, ne? Vůbec nevím, čím dávám štít, nic, ale si to zkus, vole, ještě. Tak, vole, dík, vole. Jsem si zahrál. Care to try again? Blábol dne, vole, zrovna. No, nejde to, no. Jo, vole, 1000 pokusů, vole, proti 4. Ne, protože jsi hrál na klávesnici. Víš, že to je šedý? Bylo celou dobu teďka. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Jakoby jednou to. Jako Peťo se vždycky naložíš jako do řeky a pohodička s pívičkem. A když jsem bral na ovladači, tak štít se mi dával fakt pěkně. Mě trochu je no tím, jak se to vždycky hezky ukáže. Tak něco? Bude něco? No tak musím dát ten štít, abych ho prolomila, vole, ne? Ček nemusíte, když nemáš štít, tak ho sejmi, ne? No, ale když on má štít, tak ho nesejmu, ne? No. No. Ty píča blbá, vole. Chceš u něj dal ti plamen. Hovno, normálně mě střelil, vole. Dal ti plamen, hořím, nehořím. Vždyť zhořela. Yes, I'm ready now. Že tam přijdeš do nich a ten kokot stojí tam za tebou, vole, a místo aby ta se mu věnovala, vole, tak... Krávo blbá. Tak to je pohodička, Peťo, to ti gratuluju. Já si můžu sednout tak na malou provizorní vytvořenou lavičku v práci. No. A teď čekám někdy konec, a? Když jsem to mačkala, tak jdi do prdele. Tak to. Jasný, znovu ukáž. No. Nechcem to hrát už teda tady tu hru, jako tady ten mač? Jo, jasný, já jenom čekám, kdy to konečně jako dáš, yes, jsou tam 4, jo. No. Stačí, vole. Ty vole, Peťo, co ti na to mám kurva říct, vole. Mám to stejný s kafem, víš co, neseš si kafe, jsi rád, že žiješ, vole. Neseš si ho po schodech, trošku se ti vygrcne a už to je. Tady, vole, na schodech, vole, tej kapička, vole, kafe, dělej, běž to vyčistit, hadr, vole, vyleštit to úplně, vole. No to ti úplně říkám, vole. Mramor, vole, mramor. Co děláš, vole, ty na to úplně sereš, vole, ty si stěžuješ, vole. To už je druhá věc, ale že to řekneš. To není, vole, kapička, vole, ty to vždycky, vole, tak zasereš celý ty schodiště, vole, že... To víš, že nebude nejrozumnější umřít, protože nikomu nic nezdáváme. Ne, vůbec.
Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. No, jenom, že když ho mlátí, tak ona nedá štít, vole, i když to mačkám. No, tak nesmíš tak dlouho ho jebat. Aha. Prostě ho zapálíš a půjdeš na druhýho nebo skočíš. No. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Expelliarmus. Accio. Incendio. Čágo. Arresto momentum. Jak jsi mu vzala dost kropníků, jenom tím, že se zapálil. Incendio. Ten vpravo vedle tebe, ten ti bude dělat problémy. Accio. Incendio. Jo. Vole. Accio. Incendio. To je Piťo nejrozumnější totiž. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Dobře. Je s minimem životu. A furt čekám, kdy tě sejme ten vpravo. Ale ten dostává dobře, no. O, ten neví. To je piča, vole. Dobře. Ne. Ty zmáčka zblbý tlačítko. Já jsem do něho chtěla, vole, tam. Ježiši, chceš to zkusit znovu? No tak teď ne, no. Jo, a teď se sem budem zase vracet, ne? Tak si nestěžuj. No teď už to mělo být před 20 minutama. No jasně. Jsi zas chytrej, viď? Accio. Incendio. Tak vole, jsi kokot, vole. Jsi kokot, vole. Však teď jsem to mačkala, ti kurva říkám, po 150. vole. Do prdele už. On to zrovna nefunguje. Ne, vole, očividně. Je tady ta piča vedle, vole. Accio. Incendio. Dejme. Accio. Incendio. Levioso. Že to dostává. Proč, vole, teď jsem měla, vole, jdu do prdele. Měla, vole. Kde, jako měla jsem štít, vole, jak to tam bylo, tak se to i stihlo a dala jsem ho, vole. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. To takový šmelaři, zrovna když Míša hraje prostě, teď to musí takhle šmelit. Prostě. Kurvy! Míša ten štít prostě měla. Teď jsem ho kurva měla. No, tak to říkám. Incendio. Fakt, posranej bug, vole, fakt. Ty taky jsem ho teď měla, vole, no. Vole, co je pičo, vole. Accio. Incendio. Tak co je, vole? No hulka, vždycky se ti to odrazím, vole. Tady ten vpravo, kdy ti furt jebe, vole, plamenem a přijít. Accio. Incendio. Incendio. Máčká štít, zbytečně, vole. Care to try again? Já bych v bitce chtěl být ten vedle tebe. Bych tam jenom stál. Však já se dělá úplný hovno, kráva blbá, vole. To dělá úplný hovno. Jednou to vyjde, že tam bije hůlkou po hlavě. Vole, dělá úplný hovno, vole. A už valí. Vždycky řekl, když to je trefy, jo. A třeba si to aspoň takhle naučíš.
Accio. Incendio. Běž, Peťo, dej si cigárečko a hlavně si dones pěknou zásobičku. Confringo. Accio. Ty pičo. Accio. Tam je rendu, tam je ten podchod, vole. No a... Nemám, vole. Nemocná. Accio. Incendio. Potato. There goes my way. Nemám. Accio. Incendio. Řeč, Charlotta je v análním otvoru. Nemám, vole. Kdy byli, ne? Je tam je ten jeden někde. Tady, vole. Stojí za tebou prostě celou dobu. Bože, díky, vole. To by si zasloužilo odběr. No jako. A pořádný palce nahoru. Takový vítězství. A srdíčka. Však to teď ne? Je to čest, já jsem ještě teprve začínám. Zmrzlinku. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Krásný. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Asi jo. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Si myslím, že jsem to hrála půl hodiny, Yes. Pěkně oděv šampiona. Dáme se do inventáře. To nedala jinak. Hromovar. Durus. Motivace, co je na co. Nebuď trapná, je. Co dostali, ne? Dali to, ale... Že by tady, zkus to mrknout. Jo. No. Jo, tady. Je šampiona. Červený je lepší, ne? Za tou pípinou. Jdem za pípinou. Asi ale musíš označit. Ježíši. Kde mám? V kolech ne, vole. A jo. A tak to můžu i tady. Není tam, ale. Ty úkoly. Hodina bylinkářství, ne? Ne, to je to, co nás učí černou magii, vole. Co chtěla povídat? Teru na ňu. No nic jak vole, že to... profesor, to vole. A tam bylo vlevo něco nahoře. No tady je taky, no. Zapálí, jasný zapálí. Incendio. Revelio. No já vím, ale s tím jako... Accio. Incendio. Vím.
ráda taky. Všichni by si s tebou chtěli povídat a ty nechceš, no. Oni klidně neřeknou nic závratného. Pane bože, ten tvůj analog je šílený úplně. Řekl se to ještě, když běží, vole, úplně na kokot ovládá, já jsem z něho úplně v úletu. Expelliarmus mě nauč. Ty vole, bych taky chtěla vždycky ze třídy ze školy, vole, tak odcházet šťastná. Úplně, dneska jsem se naučil. Ty vole, já vím tolik nových věcí. Teď aby furt mával hůlkou, jenom by si furt doplňoval pivčo, víš já. Víš to? Well done. Pivu z rumus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. No. Jo, stopli hůlku. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Nepouštěj tu klímu, dostanu zánět dutin. Peťo, smůla, no. Co? Já nechci být jako rejpal nebo tak, ale kdo si to jak udělá, tak to mám. Dej mi... Co jako? Tady Expelliarmus mi pozmo. Kde je ta figurina? Máš to tam? Expelliarmus, you seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Levioso. Expelliarmus. Still at it, I see. Incendio. Jako vzala hůlku, nebo co se stalo? Ne. Jo, vždycky vypadne ta hůlka. Mu vypadne ta hůlka. Dívej, on si pro ně teď půjde a zvedne si ho. Jo. Totiž když budeš dávat na ty čaroděje, co budou proti tobě, tak oni vždycky jako ztratijou hluku, že jo, na chvíli, než si jako zvednou nebo něco, asi předpokládám, že teď drží v ruce, teď už ho nemá. Bez hůlky, víš co, to... může honit péro, jakože, chytnem a bude tam běhat, takže bez hůlky. Levioso. Expelliarmus. Accio. Incendio. A ještě k sobě. Není to nabitý. Není to nabitý, výmluvy trapný. Professor, do you have a moment? I do. What is it? Já ano, čím to je? I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. Cukrovém brku, vole, jo. Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself.
Jak strašné. I'm not sure what that means, but it sounds horrible. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its... Jaká nebezpečná pracička, ta je nejlíp placená. I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Lumpárny, vole. Expelliarmus. Jo. Pěkný. Ne? No. Jo. To tě můžu přenést tak sem. Jo, já si taky myslím, že to byla nějaká zasahovka nebo něco, ale... Nevyspytatelná, víš jak. To nevím, asi... jestli bych s ní chtěl dělat fakt jako označit, když je to tady, vole... Tady jakože mapu dáváš, vole. Že to označím tady? Proč mapu dáváš? Když chci zjistit, kam mám jít. Že jo, to je logický. Vole... Já sám nevím. No. Proč dávám mapu, když jsme chtěli zjistit, kam máme jít. Revelio. Punches onion again. Zase dva mandragory. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Růží v naší zahradě takový zjev, vole. Lenonky, vole, to, klobouk, vole. Když šla na fanfarpál, vole. But the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing ball. Dívej na ní. To víš, tvoje kytičky, to. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Si pamatuju, jak jsi to ten debil dal špatně na ty uši. A oni měli nějaký ty, ne? Ale slucha? Everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Kurva, ta je uřvaná. Peťo? Peťo, říká ti to něco? Tak a trž hubu, mrcněl do květináč. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Snadné. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables.
You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knot grass. Revelio. Mudlové. Jsme my, že? Mudlové. Nevím. Ne. Něco, co můžu čarnout? Květináč tam byl. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Líbilo se mi to. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogwarts. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared No, student Peťo, is no, tak bound to každý bloom. je nějaké, no. I've arranged for you to Někdo have je your own mudla, potting vole, tape in the někdo je classroom. alkoholik, no. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Já mutuju. Even with soil, sunlight, Mudlina and alkoholika. they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. To je jasný. Jsem dával, pojď, doba růstu 10 minut. Pane bože. Listy této léčivé byliny se používají ve Wiggenwaldově lektvaru. Semínka třemdavy lze zakoupit u kouzelného tuřínu a lze je pěstovat v květináčích libovolné velikosti. Pěkně vínu zpět 10 minut. Krása. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different S sort of čínským flora. žvíkacím The zelím, Chinese ty vole. chomping cabbage. To bude You'll nějaká find that libová some travička plants na are better žvíkání, že suited to prý. uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hele, to je čeština od umělé inteligence. Saw you on your Ne, way to stáhla. Hogsmeade the other day. Stáhla a Nice to meet hodili you. jsme ho tam. I'm Leander. I'll be showing To you the vidíš, Chinese ona chomping nerozeznává cabbages. jako Up these stairs will take us there. mužský a But you'll ženský leave. rod, Ale takže... ty jsi to zmátl ty, protože máme ženu a mluví jak chlap, vole. Ne, teď všude, když mluví o ženský a No, to, tak je protože tam... to je Nice otočený. work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. Ale tak lepší než drátem do voka, že jo? Ne, vole. Nebo takovou šponu mít ve voku. I nearly put Sebastian in his place myself. Takže dobrá čeština. I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. Oj, drží hubu. No offense. Sorry. Drží hubu, zmas ho. To by se zahradničilo, konec by tam lítala, zalívala sama to. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Čínské zubaté zelí.
Zámek, nic. Zbatým zelím. Držení tlačítka. Naprutím na od. Ha? Hm. Ty vole, jo, jenom to tak necháš prostě. Ne, musím to mačkat. Get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Ty vole, máme kousací zelí. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Takové, který by vám rodiče na zahradě nevysadili. Co to tam asi bude? Take your time. I'll see you back in class. Já musím pak spravit tu sedačku, vole, tak jako pozrnívá. Teru na to. No placatý šutek. A ten se neví. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to No blossom. jak do krásy. Jasně. Magical plants have so much to offer. To by bylo dobrý, jo. I'm glad. Herbology is Si pamatuju na Harryho Pottera, vole. Čerstvý máky. Začaruj ho, aby mu upadly koule. Na tomu kecanýmu Nimandovi. I so enjoy checking in with my new students. Nebo ať se mu nafouknou a ať je má, vole, jak 2 melouny, vole. Revelio. Make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well. Jo, tady to roste. Ještě 3 minuty. No, 4. Káš. Tady to můžeš sklidit. Adam. Revelio. A ono. Skleníkový strom. To nemůže, to nefunguje. Hodina lektoru. A nevím, jestli tam nebudeš potřebovat, ale to, co ti tam zrovna roste, jak ti říkala. Já si myslím, že jo. Můžeš na křížence, to nemáš. To je jako všechno tady tohle, že jo? Já teda počkám, no.
A ještě do druhé sklenice. Ty vole, to běž, to jsou 3 minuty. Máš to označený. 90 metrů. To je za rohem. Tak daleko to má Peťa do večerky. Já už úplně vidím, jak budeš bojovat a budeš furt házet ty saláty. Someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Desk. I bet he knows more than he's let on about the Goblin Rebellion. Yeah. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in tak jestli to máš kousek, Peťo, tak to je jasný. Co jedno, tak ze 3 na cestu a... A variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. No, ale to jde se na to. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Na druhou stranu, prosím. Vidíš, ne? Na jakou stranu, ne? Ty vole, ty děláš do protisměru, protože nemají vrchol, ty vole. One errant sneeze could be disastrous. Dvakrát, jo. Královna byly 2 kapky a po druhé. Ten nezajímá dvakrát prostě. Ježiš, tady mají vinu. I see most of you have not forgotten how to stir. Ty vole, je. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a Goblin Rebellion. Vole, nad čím přemýšlíš? To nějaká kráva něco žblachtlala, nějaký sračky, vole. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me.
Tak jasný, loupnem pírko jedno. No. As long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fruit feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Keep your potion. Kancelář Bystrozoru. Či i ty, čum na to. Za 2000, jo? Teď jo teda, vole. To už ani nemám, vole, 2000. Revelio. Ty už sice máme, ale nevadí. Tam je ten... Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Should you chop the Prdni or crush it? The wrong answer could result in an unfortunate loss of your eyebrows. Nechcem, no. No, to bude chvíli vařit, no. Už to bude, už se to blíží, ty vole, za chvíli se to vaří, víš jak, jako... Na 5 je tvůj, Péťo. To už mám. Pěkně. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Not again. Oh, Dragon Dung! What happened? Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Endurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Bystrozor. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Jo, počkej, to jsou ty... Teď to si ještě uvaří někde kotli? Greetings, young Slytherin. Volnej? Scrope knows about the No, old book you ty uvaříš si tady ty? To je naživo. No. And you can help Máš 2, tak kolik? 4?
si můžeš taky někdy v tom boji, ono se ti pak doplní život po tom boji, že jo, jakoby, ale v tom boji, no. To bude hodit. Okay. No a ty lahvičky jsi měla kde? Máš na šipkách. No a to je teda co? Tak to jak teď zvýší tvou obranu tím, že pokryje celé tvé tělo tvrdou kamennou kůží. 20 sekund. My robes are going to reek from Gareth's inspiration. Right down. Jo. Tak to je dobrý. Třeba z toho hodit voda? Mají nějaký lahve, tak je to takový, jako než to použiješ, aby mi nikdo nezmasil zas. Ale tak to jako třeba, když půjdeš a uvidíš tam, vole, nevím, 6 pavouků, no tak si lupneš lahu a jdeš do nich, ne? Heard you're defending Hogsmeade against trolls. To tam lel za hovna ten týpek po cestě? Takže říká, že chce být pleskat, nebo co? No. Dej mi facky, no. Jenom 100 metrů, pojď. 50. Máš na to. Po 20 se blížíme k cíli. No už to. Scrope? Who is Scrope? Bože, kdo to je? Co to je za nýmanda? Tady byla ta bitka na konci, ne? To je celý spadlo. Revelio. To bude někam patřit. To bude taky někam patřit. What are you up to now? Accio. No budeš asi muset, že jo? Já počkám. No tak asi si to posuň tam, vlez na to a vem si to, ne? To skoro je. Pumpkins. Ah, I think I know just the place. Ty byl někde Hagrid, ne, dole? Vlastně. Tam ne. Hagrid byl nejlepší. Co děláš? Revelio. Down to the water's edge. Pojď k rozbitým dokům. This had better not be a trick.
Typka. Hej. Nic. A jak valí? Hej, jak valí? Ty svině. Aha. To je nesmrtelná. No. A Bekada dobrá, dej. To už tam budeš. Pěkně. Kdo by to čekal? To už jsi zas tady? Co? Co ty jenom? O jo. Efena. Ježiš. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? No, přiznej se. Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. Půjdu, vole, nebudem tam přece na každého sračku, ne, vole. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is nějakýho jednouchýho Scrope hopes the lofasa. young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Čížek, vole. And place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Hodil bych jeskyňu a dneska bych to zabořil. Pěkně. Revelio. A jsi zabojovala se žabama. Nějaký pavouček tam padl, nějaký lektvar se uvařil. O ty progres, vole. Oh shit. Jo. Dej smrtelnej, pojď. Lítni do vesmíru, nechoď, ty otočky. Ty vole, ta rotuje. Kolotoč. Oh shit. Oh shit, já to asi nevím, jestli chceš úplně. Ty pičo. Aha. Smrt? Smrt zabij jednoho na ranu, máš jich tam moc?
Ty piče, teď umřeš. Prdele. Teď. Jo, proč si to dávno nedala, no? To je blouset asi. No. Pláv, pláv. Ty vole, tak to já neurychlím. Ale urychlíš. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Pěkně kus chleba. Could it be? A visitor? Kabiny? Tady? Oh! Ooh. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Podej mi je. I must insist that you give them to me at once. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. Jak si okradl PVS? How is it possible to steal from Peeves, a poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Vidíme se v lese, tak běž. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Where did you suggest we meet? Near the Forbidden Forest. Easy enough to find from the castle. Look for a foreboding tangle of thick black trees. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Revelio. Nevím kam, ale... Ano, aby si vylezla, někam mohla dorazit.
No a to vidíme, jak to dáváš. To jestli přežije ještě, vole. Víš, že kdybys už měla tu lahvičku na tu kamennou kůži a tak dále, tak... Ty vole, než bych na to těkala, víš co to je, tu ty jsi vole. mohla mi dávno. Ty vole, to je úplně tak, musíš na to najet, No, pak znova tak, vole, a to teď je... tam stále za rožky, než tě vůbec objevili. To mohla dávno dát. Ne, mě jenom zajímalo, jestli jakože si to dáš, nebo ne, víš co? Já mezi 4 žaby naběhneš prostě. A máš to na 20 sekund, víš? No právě, vole. No, to je tak na proběhnutí, vole. Ale oni už třeba budou to, no. To třeba dál. A co neviditelnost? No? Tam je zase ta krakatic. Pojď. Jumpič, pojď. Pojď, plav. Plavu, vole. Ukáž pořádný kraulič. Bláznivá. Ty vole, tak musím to nějak srovnat, vole. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to house elves. Nic. Revelio. A? A nevím, měli bychom to lesa. Ale... Takže je to na druhé straně. Ale... A pospolující. My jsme tady a to je tady, vole. No, ano. Vypadá jako asi. Co dělají ty? Ty vole, zase skákací hřibky, čo? Cedule, no. Slepíčky, už nám pivo, co ty? No, už další nebudu. A jsi celý to? Revelio. Já se nezapadá, že jo.
A tady, vole, co ty zase cpeš? Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Uvidíme, vole. Ukaž. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Tam budou pavouci asi. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Bože, dál po cestě nekam utíkáš. Tady ne. Ale to jako tudy málo. Kázaný jako tudy má, ale... Je to dobrý, tady se tím žádnej pavoučný. Akorát skákavý hubky. You. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Okay. Ne? Rýma. Jo, jakože jsem si chtěl žít vpravo, tam někam zase do vesmíru. Rýma, vole. Vpravo bych nechal, bude medvěd asi. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. Intramuros. Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Protego! Accio! Incendio! Accio! Incendio! Už dva, vidíš? Dva jednou ranou. Accio! Incendio!
Dobře. Je to nakonec půjde možná. A jako nic moc, jo, to je jasný. Vole, teď to bude napínavý. How big this place is. Bobby. Jo. Bude stačit střelit do toho. Můžu se postupně rychle. No se to pak vrátí zase zpátky, že jo? Nebo že by nějak postup. A? Stačilo párony, nebo... No. Someone didn't want casual visitors down here. Je všude pavouci. I wonder if any of my spells will help me through this. Amen. Potato! Accio! Incendio! Jo, ten explodoval. Incendio! Accio! Leviosa! Potato! Accio! Incendio! Že... Accio! Incendio! Vždycky čekám na ten plamen, ale... A on tam přijde. Jde vzít pivo? Jako... Tam má, měli bychom jít doleva, ale tam je... No, tam je něco hezkýho. Jsem podívat. Okay. That platform ought to be able to float straight to me. Accio! Jo, tak. Jo, ale ty otázky, kam ty jako potřebuješ? Já nevím. Tam na druhou stranu, ne? Kde je tam to, ne? No. Accio! Jo. Vidíme to úplně stejně, takže v klidu. No. Jo. Hlavně si zbal dobrou náladu a pohodičku. Untouched chest.
Je nejdůležitější. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Jsem šla jenom kvůli tomu. Kvůli čemu? Plášť. Víš? To nedomrkneme, si není lepší. No, jako je. Jo, 11 větší útok. A jako tady ten je stejně asi. Teď? Jo, ale no. Voda, už můžeš se skočit dolů a jít, ne? Tam má? Já nevím. Já taky ne, jako tady nic není, že jo? No. Incendio. Potato. Stupid. Accio. Ten uvařal. Není dobře hodí. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Pár peněz. V 11 tágem, jo, ty vole. Kam vadí? Víš to psal, ne? Já to nestím, tak to je smutný, vole. Doláhový, vole. Já on není doma, já pojďte. Nepojede. Ty psal, že má zbalený už. Litr rumu, 8 pivek, 1 drinky a 1 ponožky. A objednal si tágo v 11 dovede. Jedem na výlet za to, objednej tágo. Jo. Pozoruhodné. Revelio. Ja. Prašulky zadana. Ne. Ne. Ty si můžeš zapnout zase arachnofobii, takže... Nebo co, takže to budeš mít jako bez pavouků. Když je nemáš ráda, asi jsem pochopil. Jak v tom, ne? To jmenovalo, jak jsme to hráli, mohla taky vypnout. Jak jsme byli malincí, ne? To... To nejde to blíž, jako? Tam se budeš moc akorát přitáhnout, takže kousek tam a pak tam. No.
tady bude akorát nějaký pokladík. Not a headless skeleton. Prošulo. But I may as well help myself to this. A i na druhé straně. Accio. Incendio. Expelliarmus. Sekej to. No. Fuj, znič všechno. To se narodil pavouci. Accio. Levioso. Incendio. Fuj, dávaj nějaký jed, prý. Fuj. Aha. Tak vole, to vidíš, no. Fuj, tam jich je. Prostě to zatím baví. Ale jako jo. Jo, ona vůbec nemluví, ona je úplně zasekaná, to poznáš, vole, to poznáš. Protože se soustředím, vole. Bum, teď tu bude bochat pryč. Vždycky přiběhnout a to, a nemusíš tak daleko, jako, vždycky přiběhneš, ono to začne pulzovat a pak to jako buchne, víš, tak víš, máš čas chvilku. Vlastně jako prostě to mělo vybouchnout. Revelio. Teď si můžeš zkusit dát ten, no. Protego. Nápoj. Ale to asi nebude potřeba. Accio. Incendio. Dívej, Míša už si jede. Protego. Utíkají sračky. Untouched chest. Dualové rukavice, pěkně. Váš, ty vypadaly noblesně, ty role. Legendární. Legendárně se mě chce čůrat. Ty. To máš, ne? No, tak. A i ten vzhled bych si nechal, ten je nebezpečný. Incendio. Zpátky. Asi už to tak vypadá. To je trapný. Když to zrychlíš, tam budeš dřív? Kolika? No jako dost očividně. No, Lebas přišla, tam zbyla, že ji potřebuje doprava. No. A už se o to, že budeš muset tam zahnout. No. A dnes spadne spolu hlavně. Accio. Incendio. Accio. Co by je za... no. Protego. Accio. Incendio. A? Nepiča, vole. Incendio. Vole, tak vole, nemáš mačka, život? vole, tak co mám dělat? Aha. Lahvičku si dát třeba. Nemám už. Je, ty vole, to nevidí. No, hrabe se po tebou vždycky.
Incendio. Tady máš. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind. Se zlatými obročkami, pozor. Já vůbec nevím. Akio. Jo. Je to jasný. Takže víš, ne? Od tam. Akio. No přesně. Revelio. To bylo jako všechno. Ufy se střepcem. Nějaký ráda. Kouzlo. Ale jaký? Expelliarmus. Kouzlo, jako. Tak tam? A tam ti to ještě? Akio. Tam jsem přišla. Jakože... That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loop. Výstroje. Ale to jsem nechtěl. A jako to mi chci říct, že jsme jako plně vybaveni, jo. Jo? Základní. 20 z 20. To zničit. Teď tyhle znič. Já bych to nejradši jako prodal spíš, než zničil. Já vím, tak to je velká bedna. Revelio. No. Jako chybí. Ne. Asi chybí. Asi chybějící stránky budou asi ty, co hledáš celou dobu z té knihy, no, tak že? To je jasný, no, tak asi musíš dojít k tomu mostu tam, který spravila, abys přes něj přišla, že? Tohle jsou akorát boční místnosti na loot, jako navíc. Jakože si uděláš tu cestu navíc, tak jakože něco najdeš, chápeš? Jakože... Chápeš, že to myslím? Jako jsem si vůbec chodit jako nemusela, že? Už máš 4. Utíkej. Utíkej. A běž doleva. Doleva? No, tady tma. There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what the heck is Richard Jackdaw. Accio. Incendio. Protego. To je hrabe. Dobrý.
Pryč. Incendio. Stupid. Accio. Incendio. To můžu. Apotego. Stupid. Accio. Incendio. Stupid. Accio. Incendio. Pěkně. Oh shit. Ty bys mohla dát tu lahvičku. Si to... Jo, máš to. Incendio. Accio. Aha. Tak, to bude dobrá mamerska. Accio. Incendio. Aj, hovno. Pojď na mamerky. Třikrát měli hořet už. Na tu vzdálenost, kterou se od nich byla. Vrát, pojď. Incendio. Hej. Škoda, měla jsi ještě 3 lahvičky, 3. Tady něco házím. A běhala jsi tam celou dobu. Nic, prdíme na to. Zítra začneme tady, přímo na pavoukách. Najdeme ztracené stránky. Piťo, ty si to užij, vole. Hlavně v klidu, víš jak. A zatím volá. Halina. Halina.